Ahoj děti, podíváme se na dělení dvěma, strana 10, a nejdříve si přečteme úvodní zlatý pergamen. Co nám tady Matýsek říká? Když je něčeho dvakrát méně, dělíme dvěma. Když je něco dvakrát menší, kratší, lehčí, také dělíme dvěma. Matýsku velice zajímavá informace. Určitě ji na této stránce použijeme. Cvičení 1, přečteme si zadání. Podle zadání napište příklady a vypočítejte. Tak zadání. Číslo dvakrát menší než 8. Tak než 8, a cože? Jaké číslo hledáme? Dvakrát menší. Co to říkal ten Matýsek? Jo, že musíme dělit krát méně dělit a dvakrát menší dělit dvěma. Osm děleno dvěma rovná se čtyři. Další zadání. Číslo. O dvě menší než 8. Takže 8 o méně znamená odčítat, od dvě menší odčítat 2. 8 minus 2 rovná se 6. Tak další dvojice výroků, tak tentokrát to bude o čísle 18. Číslo dvakrát menší než 18, číslo o dvě menší než 18. Dvakrát menší 18 děleno dvěma rovná se 9. Číslo o dvě menší 18 minus 2 rovná se 16. Vidíte, když si spletete krát méně o méně, vidíte ten rozdíl v tom výsledku, tak ještě si ukážeme jednu dvojici číslo dvakrát menší než 12, číslo o dvě menší než 12. 12 krát méně dělíme, dvakrát menší dělíme dvěma, 12 děleno dvěma, čekám na výsledek, ano, slyším 6, o dvě menší než 12, 12, o méně odčítáme, o dvě menší odčítáme. 2. 12 minus 2 rovná se 10. Tak, v dalším sloupečku už budete pokračovat sami a dávám důraz na dvakrát menší nezaměnit s o dvě menší. Rozumíme? Tak se do toho dejte.